Já se jmenuji Mirek Zdvořáček a budu vás dneska provázet dnešní vinotékou. Než se dáme do té naší ochutnávky, tak dovolte jenom pár slov, abyste věděli, jak to tady vlastně všechno vzniklo. Tento sklep byl tady postavený v 70. letech, tady místním jezede Ježov Skálka, který k tomuto sklepu v tehdejší době vlastnili asi 20 hektarů vinic, což je samozřejmě už pěkný flák. Ono se totiž říká, kdo má svůj sklep a svoje vinice, je to nejlepší na výrobu vína. V roku 2001 byl vyhlášený konkurs na tento sklep, který vyhrál nynější majitel, pan Ševesta, který tady z toho udělal vlastně takové, dá se říct, firemní i rodinné zázemí. Ty vína se snažíme, aby byly přívlastkové. Přívlastkové to znamená to, že museli dosáhnout při sběru aspoň 19 stupňů cukernatosti, což jsou vína kabinetní. Potom tady máme pozdní sběry, výběry hroznů, výběry bobulí a dokonce v roce 2015 jsme dělali slámové vína. Tam se musíme pochválit, protože naša slámovka se stala nejlepším vínem České republiky. Samozřejmě, když ho vypijete víc, tak se opijete, že? Ale nikdy se ho nepřepijete. Já bych vám teda chtěl poděkovat za pozornost. Jo. Chtěl bych se s váma rozloučit, chtěl bych vám popřát, aby se vám tady u nás ve sklepě líbilo, abyste za náma zase někdy dojeli a že na nás budete vzpomínat v dobrém. Tak děkuji. Děkuji. Tak.